Třeba Johnny, že by šel nahazovat. Prej hned jde, tak na něj počkáme. Johnny, hazovat ne, to je. Já tě jí držuj. Tak nic. Takže už můžem. Já budu také, jo. Jste připravený? Jste napnutý? Tady míš dole jezdí! Půjdu, Michale! Půjdu! Vede Vašek, druhá Káťa, třetí Mišák, čtvrtý Honzík, pátý Matěj. Jo, pánové, trpělivost přináší ovoce. Minuty do konce jízdy. Do konce jízdy. Zhruba v polovině závodu vede Vašek, druhý Mišák, třetí Káťa, čtvrtý Honzík, pátý Matěj. Honzík pravděpodobně dotlačí auto do cíle a dojede do tu rozlišku aspoň pro nějaké prozisky nějakých bodů, protože má technické problémy. Thank you.
jedna minuta do konce jízdy. Konec závodu. 3. Konec. Takže první Vašek, druhý Mišák, třetí Káťa, čtvrtý Honzík udržel první místo, pátý. Konec.